Tak, nyní jsem si připravil krátký demonstrační program pro představu přesnosti. To znamená, po zapnutí startu mě stroj udělá jednu značku, pak zvedne se toho osla, začne jezdit sem, tam. Pak udělá druhou značku, která bude ve vzdálenosti 30 mm od původní značky. Pokud by byl stroj nepřesný a ujížděla by mu poloha, tak by tahle ta značka byla bokem. Tak, počkejme. Udělá dotyk. Udělá první značku. A nyní bude přijíždět sem tam. Nevím, asi 20krát. A pak udělá značku druhou. Jezdí záměrně oběma osama současně, tak aby případná chybovost v každé ose se projevila okamžitě. Pro chyby není prostor, zkrátka. Ne u nás. Tak, a nyní udělá druhou značku. Tato značka je ve vzdálenosti 30 mm. Takže já mu odjedu a tuhletu vzdálenost přeměříme. Takže zde máme dvě značky. Tak, nastavím si sem 30 mm, dejme tomu. A tuhletu vzdálenost přeměříme. Prostě nám stroje neuhýbají ani jedním směrem. Muselo by se ze strojem tvrdě nabourat, zaháknout se hořákem, kde motory pak uberou proud a sami uhnou z polohy, ale v žádném jiném případě není možné ztratit jen tak polohu nebo případně řezat nepřesně.